Zdravím vás, nového dát, tentokrát byl 8. díl z Kingdoms of Amalur Reckoning. Jsem přesně na kde jsme minulé epizodě skončili, což je tady u tohohle městečka Holdstead, jestli to čtu správně, nebo městečka, v uvozovkách městečka, myslím, že tam moc lidí nežije. Každopádně, jak jsem říkal v minulý epizodě, teď bych se teda vrhnul na to dílčičko na Rosovy zuby, takže si to hnedka půjdeme označit a uděláme to. Nevím, kolik epizod to teda zabere, ale myslím, že takových 10 možná i by to teoreticky zabrat mohlo. Nechci zase nějak extra přehánět, ale tahle série bych řekl, že bude mít fakt hodně dílů, protože RPGčka prostě nejsou úplně dělaný na to, aby se nahrávaly, protože některé ty questy prostě zaberou x hodin a na video se to úplně nehodí, no. Každopádně musíme to nějak rozdělat, musíme se s tím poprat. Každopádně, teď se tady teda vydáme semka, kde bychom měli potkat zase tu holku, kterou jsme potkali, já nevím, už ale v druhé epizodě. Co to bylo za zvuk? Tamhle máme nějakýho obra, nebo co to má být, a vlčíka dokonce aj. Že se s nima hnedka vypořádáme. Up. Tak. Paráda, jsou mrtví. Taky Etin, okej. Okay. Okej, okay, to jsem nečekal. Tak, hnedka tě odpálím, neboj. Bum. Tak, už by se fakt hodně šikla nová zbraň. Protože tady tohle tu, já teď nepamatuju, jak se tam jmenovala přesně ta zbraň, každopádně to už máme docela dlouho. Tak, spalující hůl, hele, dokonce se mě to hnedka dalo novou zbraň, ale to je hůl, to není žezlo. A hele, já moc jakože nepoužívám, takže... Ale je hodně dobrá, jakože. Počkat, když to porovnáme s tou, kterou máme teď, no, není o tolik lepší. Ta naše je možná pořád ještě o něco lepší, než tu, co jsme sebrali. Každopádně už se blížíme k tomu, k výměně tý hole. Každopádně, až vyjdeme z toho DLCčka, tak budeme mít několik zbraní vlastně exkluzivních toho DLCčka, protože tam padají i nějaký zbraně vlastně, který normálně nesískáte. Obzvlášť těch questů potom teda. No, to je nějaký speciální. Šaman, okej. Okay. Je, tu, u mě se tak netrefilo, to je ocas. Tady ten mě ale pěkně trefil. Tak ho odpálíme, ať mě už neotravuje. What the fuck? Je mě došla mana. Jaj, to je ocas jeden. Co? Tak ho nemůžeš trefit na metr, ty vole, to mi pověs. Tak, OK. To bychom měli. Jdeme dále. To je doleva, OK. Jdu nějaký jeskýňky. Hop. Tak. A myslím, že tady, kdybyste to hráli bez DLCček, tak ta jeskyně, nebo ten, ani ten vstup by tam nebyl. Tak, Helikův tábor. Finally, we found the last person we need after all. I'm Helik Cross. I'm leading an expedition to the land south of Dalantarth, the Teeth of Narrows. And we could use another strong back. OK. Kolik toho o zubech víš? To zní tak divně v té češtině. Few facts. The only record of a successful journey there was by an Almain missionary named Denric, returned half dead and maddened to hell. He claimed the southern land as home to a miraculous city, wrought of gold and trimmed with silver, even said it floated above the earth. If you can believe it. It's hard country. Damn impossible to find a pass in the mountains. But if I'm right, this cavern will take us under them. Okay, jdu do toho, k čemu mě potřebujete. Ty důvěřuješ šílenci, musím se to rozmyslet. Jdu do toho. Then we only need to begin. I've seen to all the logistics and all the preparations for the journey. Meet us in the southern passage. Let's try to cover as much ground as we can. Okay. Kde je jižní průchod? It's the cave next to camp. I heard rumors filled with artifacts that none had ever seen before. Strange carvings and huge works of stone. I don't know how dangerous it is, but I advise against being too carefree inside. We should go in as a group. Okay. Stay close. Takže jdeme s nima, omlouvám se, pokud to tam trošku divně střihlo v tom rozhovoru, ale bohužel, omlouvám se, to zmáčknul. The time of deliverance is almost nigh. The teeth of Narrows
have gone untamed since the rocks were young, since the wind was but a child. And now, my chosen people stand on the precipice of taming this land, or succumbing to it. I thought once that none could change the stars of this world. But at last, one has come who can. Come, thou fateless one, I beckon thee. Okay. Cinematiku jsme dlouho neviděli, to musím říct. Každopádně my se teda vydáme tady tou jeskyňkou dál. Uvidíme, kolik toho dnešní epizodě stihneme. Tady máme nějaký vajíčka, můžeme rozbít. Proč ne? Proč ne rozbít vajíčka obrovský? Tak, tady máme nějaký deník. Whatever, to si číst nebudu, každopádně můžeme si to vzít. Tak, jdeme dál. Počkat, nebylo tam něco tady za rohem? Nějaký lůtek? Nebyl tam nic, ok. Tak jdeme dál. Tady zase nějaký pavoučky máme. Bereme jim pořád stejně, takže očividně jsme level vybrali docela dobře k tomu DLCčku. Ale uvidíme, já už si fakt nepamatuju ani jaký jsem byl level, když jsem sem kašel naposledy, takže to DLCčko jsem procházel jenom jednou teda, ale uvidíme, jak to dopadne, no. Podíváme se sem, tady to vede někam do té, do slepý cesty, takže by to teoreticky mohl být nějaký lootek. No to víš jo, hehe. Majne. No. Náramek s drahokami, ten myslím docela drahý, když ho prodáte, jinak k ničemu moc není. Každopádně máme aspoň nějaký penízky teda. Nevím, kolik máme teď u sebe, 23 tisíc. To je docela nice. Máme aspoň na poušny. Tak, to jo, ono je to dá na jednu ránu, jo, ty krysy, okej. Okay. Fakt, že jo? Lol. Má 200 expů už každý ty krysy, lol, tak to je hodně dobrý. What the hell is that thing? Nějaký človíček. Podívej na tělo, toto tělo vypadá jako by bylo z kamene, ale po bližším ohledání je jasné, že je zmazka. Tyjo, omlouvám se za to čtení, ale na kameru prostě číst neumím. Zase, že zemřelo násilným způsobem. Výzbroj je neznámé výroby. OK. Jaký sošky tady mám? Já už ty DLCčka si nepamatuju, jak vlastně jsou. Jestli si nepletu jedno s druhým, tak spíš teda jsem to chtěl říct. Uvidíme, no. Takže paně, už si možná vybavuju trošku, o čem to je, ale what is it? It looks like it's made of stone, but this stain, this is blood. This thing is flesh. I'm not going to stick around and find out what killed this thing. This whole damn place is cursed. Damn Craven. Don't know what Cash was getting so worked up for. Just a statue somebody toppled over and got all bloody. Let the mage run to his mother. We don't need him. Okay, on si myslí, že někdo tady převalil jenom sochu a polil jí krví, okay. We don't even know if it was a corpse. Could have been a statue that an Etin decorated with some entrails or something. Ok, takže on si myslí, že nějaký Etin vytvořil tu jakoby sochu a dal do ní vnitřnosti. Ok, to tak úplně není pravda, protože tady těch týpků vidíme ještě hodně. Takový menší spoiler, ale a nejenom týpků, je týpkyň. Nebo týpek, já nevím, jak tomu chcete říkat. Wait a moment. I don't like the look of this hallway up ahead. This is Ferry's area of expertise. Let her take the lead here. What was that? First the mage turns coward, then Sferi dies doing the one thing she's supposed to be suited for. Is this some sort of joke? What's next? Are you going to reveal you're really just a kobold with a bad case of mange? Clearly I should be more thorough when recruiting my expeditions. Fine, let's just keep moving. We'll manage on our own from here. Tak to je ono. Tak, co mám dělat dál?
We keep going. Cash proved to be useless, and Sverry's not helping anyone anymore. Looks like it was always up to us. With just two of us, we'll have to try and manage as best we can. It won't be easy, but I thought something like this could happen. OK, no, tak tohle se umřela pěkně trapně teda. Tak, boty proti jedu jsme z ní získali, to bude asi na obratnost, jelikož ona byla taková zlodějka, dalo by se říct. Ale můžeme se na ně podívat, boty proti jedu, no jasně, že jsou na obratnost. Potřebujete 6 obratnosti na to, takže i tam je nějak extra vysoký, tady nepadají ani. The fuck is this? Jaký ptáček? A je jich to dokonce i víc. Terix, OK. Mají odolnosti vůči tomu, jo? Vůči chladu. Tak. Jo, těm patří asi ty vajíčka. Už jsem si vzpomněl. Tam je, myslím, na to i pak quest, že budete rozbíjet. Ty vajíčka. Tak, jdeme dál. Kde jsme teďka na mapě vlastně? Jo, už se blížíme pomalu těm narosovým zubům. Pomalu, ale jistě. Ok, máme další. Tak je hnedka odděláme. No a použijeme si ten osud, ať ho taky vůbec někdy používáme. Tak, prvně doděláme tady ty ještě. Tak, Fko. Připravím se na něco klikat. Míš dva. Yes. Paráda. Tak, 600 expů. Hold on a moment. One of those damn beasts hit me worse than I thought. I think I need to rest for a while. Here. I'm going to wait here. Scout the passage ahead and see if you can find a place to make camp. OK, budeš v pořádku? Will you stop fussing over me? It's not doing either of us any good for you to stay here. We need to find some place to make camp. OK. Vezmi si léčivý lektvar, nemám jak pomoct. Vezmi si léčivý lektvar. I'll take it. But I'll wait until I really need to use it. Be ashamed to waste the thing, wouldn't it? Now get going. I need to rest. Discover what you can and come back to me. Budeš v pořádku? I told you, I'll be fine. I'll save the health potion you gave me for when things really get dire. Now, find a place for us to make camp. OK. Nechci plýtvat tím lektorem, co jsme mu dali, a my tady s nima plýtváme, jak kdyby ty jsme jich měli nekonečno, protože já vždycky chlastám jeden po druhým. No ale tak, každý na to má asi jiný názor, že? Tak a už dokonce tady můžeme dělat tuhle tu druhou, vlastně ty pokročilý skilly. Takže to asi dáme hnedka do přesvědčování, anebo to dáme do otvírání zámku, to by taky asi nemuselo být špatný. Ale to dám asi do toho přesvědčování, protože to mi přijde takový nejdůležitější teďka. Tak, dáme hnedka potvrdit a do kouzel to asi naházím zase sem. Nebo že bychom si otevřeli nějaký nový skill. Řetězový blesk zvyšuje poškození bleskem a způsobuje poškození šokem, které častěji přikazuje. OK. Takže to zlepšuje tady tenhle ten skill. A nebo pak můžeme tady tenhle ten štít si ještě zlepšit. OK. Nevím, co si mám vylepšit, sakra, asi tohle. Proč ne? Tak, potvrdit, zavřít. Tak, paráda, takže teď jsme si trochu vylepšili tady ten náš první skill, ten vlastně, co dostanete hnedka na začátku hry. Takhle, až pomůžeme zase trošičku víc používat. Tak tamhle vidím nějakou čestku, tak si ji dojdeme otevřít. Tak, nějakou hůlku. Mohlo by mi to přestarávat nějaký debilní hůlky. Dát mi to nějaký pořádný žezlo už. Protože žezlo už jsme nedostali, ani nepamatuju. Tak. Bum, tady to otevřeme. Tady skočíme dolů a už není cesty zpět. Tak. Už se dostáváme do těch narosových zubů. Pomalu, ale jistě. Tak pokud nás to tam myslím portne. Tak by někde měl být portál, nebo vlastně, nebo já nevím, jestli je to portál, ale nějaký vstup prostě. Tak, tady máme další čestku. Bílá vločka, wow. Tady to zabilo nějakýho skřeta. Takový vocas do toho vlezl. Tamhle máme myšku, tak na ní vyzkoušíme hnedka tohle. Dává to větší damage, než to dávalo předtím, a nějaký damage overtime to dává.
66 toho, XP, ojojoj, to nebude pěkný. Tyve, vylez toho, tak. Budu muset něco prodat, ale já to nechci vyhazovat, to je nejhorší. Jedině, že bych našel nějakou dobrou zbraň novou, nebo armor, to by taky stačilo. Pak bych přemýšlel nad tím, že to vyhodím, ale teď to fakt dělat nebudu. Tak, tady mám nějakou čestku, ne, to není čestka. To je zase nějaký ten, nějaký deník jenom hloupej. Tak počkej, tak tudy asi máme jít teda, takže se půjdu podívat ještě tamhle na druhou stranu, protože vždycky takhle tady bývá nějaký pěkný loot, tamhle něco začarovaný, ale si vidím správně, yep. Česka začarovaná tu je, snadná, OK. OK. Ponožovka, pěr, ale můžeme to porovnat aspoň, porovnat. Ty kráso, to je hodně lepší. Co se týče armoru teda minimálně. Plus 5 zdraví, plus 5 mana. Jo, to si asi vezmem. Dokonce i nějaký žezlo, počkej, to bych si chtěl taky porovnat. Porovnat. No, to je hodně špatný, tak to ani brát nebudu. Každopádně jednu věc potřebuji vyhodit teda. Tady ten meč třeba. Třeba kveteši, tohle to tam můžu taky švihnout. Fableidu taky. Všechno to vyhodím. Kveteš. Zničit vše, ano. Tak, teď si vezmeme to kápě, protože to je tak jediný, co tady z toho potřebujeme. Tak, paráda, nějaká nová helmička, ona nám přidala 10 armorů ještě navíc. Tak a tady už, jo, tamhle ještě čestka. Ne, fucking hell. Tady jsou ty pasti umístěný, fakt je úplně luxusně. Tak, okej, jdeme dál. Jdeme dál, ať to vůbec taky stihneme něco udělat, zatím jsme ještě k něm nárosovým zubům ani nedošli. A to už máme dobře za polovinou epizody. Tam, kde se tam vzaly ty myši zase, ale, nebo krysy teda, abych to řekl líp. Plátěná kápě. Ale ne, já jsem tam chtěl přijít jako teši, no to už je jedno. Tak, ok, tady máme nějaký chra, wow. Lítající šutráky, ok. Jo, a tady to by měl být, myslím, ten portál právě. And so, after centuries, it has come to pass. The cipher has reached thy hands, Beckett. At last, my work can be completed. Kdo jsi? One who watched and waited. For decades and centuries and eons, and all for this day, when thou wouldst come before me. I have read the fates of this world to find thee, unfated one. Much rests on your shoulders, but I have one more burden to lay upon thy brow. Okay, co chceš, abych udělal? To continue thy path through the tapestry of fate. And perpetuate its sundering. I will open the way to the teeth of Naros. Seek the Primos, and thy duty will be made clear in time. Go now with my blessing. Go now with my purpose. For thou art beckoned. That which was ordained must be undone. OK. Povolaný, přijal si výzvu tady úplného hlasu. Zanést podivný artefakt do nepřátelské země a vyplnit jeho vůli tím, že nejseš směr osudu. Takže podkožení v modu odplaty. OK, to si asi nasazovat nebudu. Ale uvidím, no. Asi zatím ne. Protože jako 10% v tom. V tom modu odplaty, nebo jak ono se to jmenuje, když si nabijete ten osud, tak jako úplně to nepotřebuju, těch 10%, každopádně proč ne, že jo? Místo v inventáře mi to, myslím, nezabírá ty kartičky. Tak a už jdeme konečně do těch zubů na rosových. Tak poráda. Hnedka vidíte, že je trošku jiný filtr přes obrazovku, je to takový mnohem barevnější, ty krása. Tady je to fakt pěkný, tohle DLCčko, to musím nechat. Tak. Primární rituál, tam nějaký jotun mrtvej a nějaká zasta socha.
Okay. First we have an army of Jotun at our gates, and now this. I don't know you, little one, but you'll find no quarter here. This is still Colossi-held territory for the moment. State your intent. Co, nějaký Kolosové, okay. Nemám zlé úmysly. Everything does harm in these lands. I do not know you, so why should I take you at your word? Furthermore, none have come from those caverns since they were sealed, save you. How is it you came here? Poslala mě sem podivná bytost. Nějaká sucha mě sem poslala ohledně těch jeskyní. No, podivná bytost mě poslala. Strange entity. A curious riddle, but one that must be solved later. It seems the Jotun have rallied their strength. Steal yourself. Jo, tu nové tady nás jdou, okej. Okej, nějaký trošku divný zvuk je zase. Ty jo, ale ty mají docela dost životu už. Musím nechat. Tak, paráda. That was well fought, little friend. You have a strength in your arms that belies their lack of girth. Perhaps you are not the interloper I believed you to be. You claim to have been summoned. But for what purpose? Taky mučilu jsem byl přivonaj. Musím vyhledat Prima. What strange forces brought you here? You speak of the holy king of my people. And that artifact you bear. Could it be the cipher? Your mission is twice damned already. The Primos is a recluse. But more immediate than that is the Jotun Horde. Idylla is sealed off as long as they continue plaguing my people. Samotar? Yes. Hiding away in his high tower and pining for gods that will never listen to him. Nikdy mu nenaslouchali? The Primos is the highest office among the Colossi, reserved for the one that leads my people in politics and prayer. At least that is how things should be. But Anakatos, the latest to have this authority, has not lived up to his duties. Our people are stranded in a wild land, in a time of our greatest doubt, and he locks himself away from us. Our ruler leaves us leaderless. Okay. Když pomohu, setkám se s Primem. The Jotun are led by Karunk, a warlord that reigns over his horde from his ramshackle tower. One of my scouts, Remis, watches them now. He can offer you advice on fighting the warlord. And when, if you can kill Karunk, I will lead you to the Primos myself. Okay, jak mám Piotuny zastavit? The quickest way to end their threat would be to kill their war chief, Karunk. With his death, the others will be brought to heel. Ok, takže máme zabít nějakýho vojevůdce těch Jotunů, Korunka, nebo jak, jak oni ho jmenovali. Ačkej, není tady obchod, tady vidím nějaký ikony, ne, tam jsou jenom, tam je jenom ta pec a takovýhle věci. Takže to zatím nic. Takže, my se tady máme vydat za nějakým Remem, a ten nám prej poví něco, jak zabít toho Korunka, nebo jak on se jmenuje. Ok, takže jdeme za ním teda. Fakt by se hodil nějaký obchod už. Ale toho se asi zatím nedočkáme úplně. Tak počkáte, musím jít trošku dál od vás. Tak, ať vás pak můžu takhle pěkně všechny nahytnout. Bum. Paráda, všechny na jednu ránu. Paráda, easy. Easy jak dva špízy. Tak, tady to vyberem. To jenom zlato z nich padlo, takže nic extra. Ale tady nějaká tajná cesta, to ani na mapě nebyla. OK, to je docela cool. Co tohle má být? Použít oltář kolosů. Božský dohled, OK. Těžká, jo, tak to zkusíme. Oj, shit. Lupokovo oko. OK, nějaká legendárka, nebo epic teda spíš. Ale na co to je? Na obratnost, takže to je na úplně k ničemu. Takže to můžeme akorát pak prodat. Za nějaký pěkný cash bych to viděl. Tak jo. Jdeme dál teda, jdeme za tím týpkem.
Nemůžeme jít do nějakého města, asi zatím ne. Tak by se mi to docela hodilo. Jak ona tam mluvila o nějaký idyle, tak si nepamatuju, co to je. Jo, to je tady ten střed. A že je to uzavřený, dokud nezabijem nebo prostě neodeženem ty jotuny tady z té země. OK, takže to je asi primární úkol teďka. Zabít toho vojevůdce těch jotunů. Tak, vy jste nějaký špatný? Jo. Vy jste kolosový drancíř. OK. Proč ne, I guess, že jo? Ty po mně jdeš pěstí, to je jako fakt. Všichni po mně jdete pěstí. Wow, tak vy se toho nebojíte teda. To vám můžu říct rovnou. Tak, všechny zatím dávám takhle pěkně na dvě rány tady tím skillem, takže to je docela nice. Kvalitní bavlněné roucho, ukaž to. Nic moc, to brát nebudu ani. Tak, co jste tady bránili? Pěvační kůra, to je mi tak něčemu, tyjo. Tak, ještě tamhle z toho něco padlo. Ono padlo všechno, ne, tady už jen to roucho potom. To tady klidně můžu nechat, to jakože vůbec nepotřebuju. Tak, my se vydáme teda dál. A uvidíme, jak to půjde. Tak, ale tady je nějaká ta truhlička. Menší ochrana, aha, to nemůžeme ani vzít, tak to ani brát nebudem, protože ty poušny takhle ani používat nebudem. Kromě těch healovacích a těchhle. Ah, what a horrid little thing you are. Are you some kind of Jotun runt? Explain yourself quickly. The last thing I want is to give away my position. Okay. Sekanda chce zabít Kahrunka. That much I was aware of, and I knew Sekandra would send someone. But you? A sign of the times, to be sure. But if you're to do the deed, then I have information that you will need. Okay, co mi můžeš říct? Kahrunk is truly powerful, but no more so than his brethren. It is not his strength that's troubling. It is fortitude. Two kobolds he keeps with him work some strange magics that heal his wounds and help him resist injury. Kill them, and the fight is yours. Using primal magic would certainly help as well. Co je prvotní magie? Inventář je plný. Nemáš zase víc. Okay. Strange thing, aren't you? Primal magic is a magic imbued upon weapons and gems. Only armament can channel it. The magic does some damage on its own, but its true strength is its ability to augment other magics you cast on your foe to a devastating degree. Take this weapon. Use it to inflict primal magic on a foe and let loose your spells. Even a Jotun warlord could not withstand such an onslaught. Okay, pověz mi něco o prvotní magii. It is an older form of magic, one that does little damage on its own, but can wreak havoc when combined with elemental spells. Using weapons infused with primal magic, you can increase your foe's magical sensitivity. Even a troll's hide will have its resistances sapped. Imagine loosing your most damaging spells with no resistances. Few would survive such an onslaught. Okay, takže to je takové jakoby oslabovadlo jenom, který když jakoby aplikujete na nějakýho enemáka, tak pak vlastně už nemá odolnost proti žádným elementům. Takže to je docela nice, každopádně my se budeme muset trošičku vyčistit inventář zase, protože se mi to už sem tak trochu nevejde. Já nevím, co mám vymazat, protože tady mám docela dobrý věci, které nechci úplně mazat, které si chci nechat až na prodání. Ty krásu, já nevím, co mám pro teda vyhodit. Tady ten Kyrys třeba, tady tohle. Tohle, no to je modrý, to nechci. Tohle sto. Tak, to snad bude už stačit. Veteš, zničit vše, ano. Tak, podíváme se, co on nám vlastně dal teda. Ale já nechci se bavit s tebou, ty vocasů. Já chci sebrat tady to, co... Kreténe. Necháš mě to vybrat? Yes, prvotní žezlo, ok. Nějaké nové žezlo, to jaký bude hodit. Tak, ale jenom 13, ale dává toto prvotní to, takže to hodíme na sekundárku. Budeme muset třídat, ono to má stejný sten, takže se budeme muset dívat dole na ikonku. Oj, a dělá to hodně hustý zvuk, teda musím říct. Tak jo, tak se vydáme teda ještě kousek.
pak už to ukončíme, jelikož tahle epizoda už má zase přes 30 minut. Nebo skoro 30, teď má 30 akorát. Pro mě. Tak tady máme nějakou čestku, snadná, tak to otevřem. What, co se stalo? Okej, tak to jsem docela posral, no pohoda. Tak jedovatý meč, tohle můžem vzít a tohle z toho, ale ten jedovatý meč tady nechám, ten je mi docela k ničemu. Tak. Pup. Tak, prvotní magie na tebe, prvotní magie na tebe. Tak. Bych na vás docela rád aplikoval ten, tu moji dvojku. Se mi to podaří, jop, bum. Paráda. Ono to dává větší damage, no, potom, když to na něj aplikujete. Takže je to asi docela dobrý používat s ostatníma skillama, no. Mít to takhle v ruce a pak používat čistě jenom skilly, co máte dole v tom... v Hot Wheelu, nebo Hot Wheelu. Prostě na jedničce až devítce. Tak, tady vyjdeme ještě nahoru, tam by mohlo něco být. A tamhle je čestka. Co pěkného tu najdím? Pohotová kápě, ukaž to. Jo, jasný. To je hodně na manu. No, to bychom si mohli vzít, proč ne? A hlavně si to nasadíme. Jakož ta mana se hodí víc jak životy, bych řekl. Když umím dobře rolovat, což moc dobře neumím, ale whatever. Tak, půjdeme se podívat ještě tady, protože tady je to tak jako trochu za to, za rohem, takže by tu zase mohl být nějaký dobrý loot. Velmi snadný. A paráda. Nějaký srejdy, ale vezmeme to všechno. Tak a tamhle máme... nějaký týpky. OK. Škoda, že nemáme nabitý osud. A to nevadí. Paráda. Get dead it. Motherfucker. Boom. Tak, co z tebe pěknýho padlo? Nic? Jako fakt? OK. To by padla nějaká hůl, kterou oni nebudu brát, jelikož je bílá, tak to se ani nevyplatí. Tak, a žádná česka tu ani, jo tamhle, dobrý, už jsem se lekl, že tady ani nic není. Průměrná, jo, OK. A, ne. Na poslední chvíli se to začalo třást, ale ještě jsem to vybral, ale jenom laktvar, jo. Nic moc teda, jako, ale nějaký XPčka jsme tady získali aspoň. Tak, ale už bych to tady asi zapíchnul, jelikož po tomhle videu budu nahrávat ještě jedno, tak mi je to docela jedno, že to zapíchnu v polovině questu. Hele, tamhle máme ještě česku, který jsem si nevšiml. Si ještě vyberem. Ocelové rukavice, tohle můžeme vzít a ten dopis taky, proč ne? Tak jo, takže já bych to teda tady ukončil. Já mám zase, že se vám tahle epizoda líbila, pokud ano, můžete nechat like. Pokud ne, tady dislike a pokud se to ví, nezapomeňte dát odběr a taky zapnout notifikace, ať vám na ty, že mi příští upload. Každopádně já jsem Elektro a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Čau, čau.